No, ty ses teda projevil. Já jsem se zjevil. Ty ses projevil. Co? No tak se nejes? Sure de area. Kluquito. Kluquito. A? Útočíme. Kde seš, útočíme? Jo, útoč. Mňam. Kenpachi. Hraje s náma mrakopes, teda proti nám. Mrakopes. Kenpachi, což je jaký pes? Jo, mrakopes. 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 Mrdopes, židopes. Mrakopes. Judog. Kenpachi. Drž hubu a běž hrát, ty vole. Jo, ne asi, vole. Chce smetánku. Já ti koupím... brambory točený. A buče, pičo. Pičo. Za 4,50, pičo. Koupíš mi to bylo za operátora, kurva. Jo, pičo. Koupíš mi točený brambory. Eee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 e
Bač! Ne, kurva. Pečený brambory jste tam hej, ukrádat. Found it. Ježiš, mozí. Co jsi to řekl, vole? Našel bombu. Jako found it? Can patchy, you found it. You mozí. Found it. Ah. Co to kurva? Co to bok? Co to bok? Běží stýká u toho a, dlouho? To není náš. Ano, kurva, káče. Co to bok? Co to bok? Motherfuck. Motherfuck. Kdo tam jo nade? Motherfuck. Legion. Kde? Na spot. OK, to přesně jsem potřeboval. Duchu mi nad hlav. Tady někde byl vigil, jo? V těle svých místech. Ne piču zlo zasranej, vole. Tady na pingu. Oni jsou mimo spo? Oni jsou ale mimo... Jo, na spotu jenom jeden to vypadá. Jo, moz, a nemá jak se dostat mozí ten? Na spotu. Možná lížen ještě. Tam v tom rohu je moz. Vaka tady? Once the threat is neutral.
Nice. Kurva, do dveří vlez. Nice. C4. Narkobes. Ne, nevím odkud. Nice. Ty vole, já nevím jak, ale. What the hell? Co to bylo, vole? Ty cheater skurvený. You are he a thing, dave, dave. Ah, thank you, thank you, thank you. Já to napsal blbě. Dave, dave, dave. Dave, dave. Čo ten smích, vole, to je. Řídí dobře, že? Mně se trochu jako Gloria z Madagaskaru. Ne. Už to je tlamy, vole. To víš, ta Vincentka. To víš, co je ta Vincentka. Jo, je to ta Vincentka. Kenpachi. Je ta Vincentka? Dragonfly on the sky. Co to do piče bylo? Kurva, co to bylo? Co to kurva, Dave? Bylo rojzlu, do prdele. Tam tě, do piči! Ne, na mě mozí, vole. Zase ten šurák. Nad nima... Je to clear. Ty seš clear. Už jen to tamý, Luke. Jo, počkej, já jsem chtěla uložit ten Dave v svět. Ten Dave v svět? Tak kam, že to můžu pustit? Nad mě. Pojď za se mnou. Jo, už jen. Já koukám, že to nechá. Tady. Slyším tady někoho, Dave. Jo, no. Ty vole. Tady na spodek. Máš pryčím čáč? Ne. Okay. Já jo. Tady bych potřeboval. Jestli to je možný. Kde seš, to ano, pojď, ano. Pojď, ano. To kluký to. Já jsem spotnutá. Děkuji ti. Ježiši mozí! Je mimo spot, je před spotem. Oj, to seš ty. No, vyběh na mě, Dave, tady odsečte. Tam byl ten mozik, když se zbývá. A bude ho tam tak. Aj. Mrtka. Vy to jsi byl zespoň, aha, lol. No a teďka bráníme. Katka z metka. Já dostaneme na kapičku. Lumrum, lumrum, lumrum. Luma Kateri to to. Ty mu je úplně nejvíc. Proč se nás ty randomáci vždycky mutou? Já se jim trochu nedivím. Jo no. Takovýho Dave'a bych mě radši střelil do prdele. Dělej to! Umama! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Máte někdo granát?
rozdělata. Toto rozdělata. Ježiši. Kdo má dronejs, kdo má dronejs? Nikdo. Oh, lala. Já jdu po dronovi. On mi ujel. Oh, lala. Ten dron ujel. Tady je. Mám ho. Oh, lala. Oh, lala. Reloady. Je, co dělám tady do prdele? Jo, oh, jde zase se vrát zpátky, to není dobrý spot. No právě. Oh, lala. Oh my god! Oh shit! Ty píčo! Já to viděla! Jsem se malé musí do translí, ty vole! Jo! Já to viděla! Oj kurva! Ježiši to! Jenom dělá si prdel! Spadnou dolů teďka ten smrtvé. Amaruve! Já se nemám jak dostat na spod, jestli tam to... Kurva! Ježiš, granát. Ne, nechoď tam furt s tím newtem. Já nemůžu, kurva, tam se... Skvělý, kurvený newt. Amaru je na schodech dole. Jde mu dozad. Changing bags. To byla Amaru. Co dělá? To je demen. Kale je na okně na spotu, jo. Už ne, už je na spotu. Ken patří. Kale je zase na okně. Dement, tohle skurvenej, že teknu. Na okně, tak Kali, Dave, pasal. Oj! Dave, zkusil jsem to. To bylo! Zkusil jsem to. Na spotku, Kali je na okně a Termite jsem rozdělal tu rychlost. Vole, to byl Termite? Pocit, nemuseli chcípnout, že? Já mám pocit, že ten Termite má spíš no recoil. To je píči, ale. Jo, jsou tam. Pravo, ano. Pěkný. Ty vole! Pěkný! Šuráku! Nice! Tak to bylo krásný! Ty kro! Jak tam propad, vole, dolů. Ty píčo. To mi vlož, to mi vlož! Mamo, mamta! Mamta! Kenpachi! Koukru, to je skurvenej, kdyby jsi mě nepřikážel, tak do té žiju, ty píčo, jedna skurvená. Aha. Já jsem spokojený. Jo? Hráli jsme. Hráli. Ne. Já jsem na takovou štěstí na tu headku, kdybych můj nedal, tak jsem mrtvej. A tak. Side chick. Je mi mi hrajem. Dan do es krypto. Dave Skriplo. Dave. Dave da Skriplo.
Oj, joj. Co? Co? Jako fakt? Nikdo vám to povolí, ty vole, ale nepíšu Davy, vole, as a vole, nic. What the fuck? Píšo. Kurva. Máme velký rýk. Píčo, něco mě lechtá. Nejde, uklidni se, píč, celý furt děláš za kokočiny. Joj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 
fotku. Týrum. Byl to Jäger, ten co zdechlo. No, okej. Okay. Keep on going. Oni to stejně proti nám vyhrajou, vole. 3v3. Ne? Fakt to nebyla hlava? Opravdu? Tady na Ačku jsi tam měl tak někdo, jo? OK. Oni to vůbec nejsou na spotech, ty jo. Co ta Káťa dělala? Ha. Tady někdo? Na pingu dvojce. Je tam pořád. Mě byl netlačítko, zase jsem to vysedl, vole. Kurva, what the fuck? Oni nás fakt ujebou. Já to mrdám, vole. Já jdu dovnitř. Jo. Tak tě hraje nebo ne? Jo, ty jsi to zapnutý, Juline. Tebe zapnu, ty vole. Jsem říkal, že jsem za chvíli zpátky, nevadí. No teď jo. Vždycky, když říkáš, že jsem za chvíli zpátky, jak to znamená zapínej. Pravá Warden. Jo. Ta kamera levo. Právě tě jsem vidí listy, ne? Ty vidíš? Další tam je ta píčovina, když znova, přímo před tebou, na zemi. To je zmrt, on byl tam, aha. To je čura, já jsem si byl ještě tam zatím. Byl tady skovaný. Ty vole, další Dave? Oh my god. Yes, did you call me? Luke? Víte kde? Co? To dáš. No a kde je ty voda? Levo. Je tam skovaný. Nevím, je všude, dostal hlavu a žije dál, takže těžko říct. Jo, to je nejlepší nápad. Je vlevo. Ano, tam. 15 seconds remaining. Musíš, Luke. Musíš jít. 10 seconds remaining. Já ho slyšel vpravo teďka. Normálně jdi domnitř, jde ho zabít. Nemáš. Slyším ho vpravo. Za stěnou vpravo. Musíš ho zabít. Oh! Baby! Já už jsem prdel. Nice! Já se poseru. Pičo, ty jsi ho ujebal. Co jsem netušil, musím ti říct, že jsem ti to úplně nevěřil, ale hustý, vole. Jsme jediný, kdo má kill, vole. Shut the fuck up, you fucking... Retard! Watch out! Retard alert! Pičo, vole, report zmrdel, skurvenej, vole, hnusnej asistický čuráku, vole, jde ten puzerant, vole. Abusive chat, vole, zmrdel. Kdo to byl? Ten už vím. Andrew Jones, vole.
Prosím, nereportněte toho zmrda. A už se stalo. Wee! Okay. Tak čurá, vole. Oh no. Dej. Drone has located a bomb. God. Be advised, your drone has located a bomb. Oi, moss. 10 seconds to go. Ty šupka skurvená. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Drone spinning up. Vole, to je dobrý zmrt. Já nevím, jestli bych ten stream teďka nejepl, kámo, ale... Já nevím, jestli ti to už nemůže nějak takovýhle pičus, vole, to... Já nevím. Tohle bych nedělal úplně. Jako, za to zase jako tak nějak jako nemůžu, jako... Máš vyplay chat, vypni si ten chat, protože tohle to fakt není dobrý. Fakt? To mě nenapadlo, děkuji ti. No to udělej. No, je to náš. Je to náš? Je to náš dron nebo ne? Kdo, droní někdo od nás? Je to náš, jo, dobrý. Aj, on mě vlevo další do píče. Kde vlevo? Když jdeš jako ze schodu, tak vlevo na v dálce. Jak ti to vysvětlit, kde seš? Co seš za operátora? Vidím. Tam je. Tam plus minus, no. No, on tam proběhl. Pičo, jak si prděl? Co má kurva ze zbraň, vole? Lidi, to mě zabil, jo, to si děláš prděl, jako. Pičovina. Ty vole, si to vůbec nevšim. Vole, líbu, si moc mrdem hrát nebudu, vole, sorry. The diffuser has been recovered. Oj. Počkej, my tu fot nemáme. Káťu. Kde je Káťa? Já se k tobě nemůžu připevnit, protože jsi ve Quick Matchi. No, právě. Ty a Luke. No. Teďka vidím to normálně v menu. No. Já to asi livnem. Ne. Možná všichni reportli, vole. Já to livnu taky. Já jsem reportnul to, ty dva kokoty nahoře. Já jsem reportnul hlavně toho jednoho pičeho. Teda, možná toho, já nevím. Já to chci... Ok. Já mu to aspoň reforcnu. A dám mu baterie a pak to líbím.
To je jako škrtidlo? Tourniquet. No? Jsem kokot, možná kdyby si přečet ten nápis, ty vole, tak... Píče, vole, koukám na obrázek, ty vole, a koukám, co to je, ty vole, že to vypadá na škrtidlo, ty vole, až pak mě teprve napadlo přecisí ten koňskej nápis u toho, ty vole. Kokot. Fakt. Aspoň, že to bych. Drž hubu. V kolik že jdeme, ve tři? No. Takže končím tak 2:45, abych se s ním mohl vysprchovat. Mikuláš ztratil plášť. Nadal to vůbec neznám, teda znal jsem to, ale už jsem to zapomněl. Tak se ho zeptej, kde má plášť. Ještě, že tady mám Lukého. Ten se toho nikdy nebojí. Nikoláš. Ztratil plášť. Je lift man lil PC. Je lift man lil PC, is it the tramvaye? No je to Germain Le. Germain Le. Germain Le. Lo PC. Ti na hit greve. Drhubu. Op4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ah! Es mrt. Rvaný. Pojebaný droni. Jsou tam další, čučila jsem je zmrdy. Down to 10 seconds. Tady někdo ho zpustil. Počkej, já tam hodím tu píčovinu a vrátím se to zabít. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Ještě tam někde jsem mrtvý. A kde je ten smrt? Tam Luke, co seš někde? Tady někde jsem ho slyšel. Ježiši. A on už tam někdo spílí, aha. A mám ho! Tady byl dron skurvený. Aha, takže ty dveře u toho, u pípačů. Jdu po kobéže. No. Ten z dveře. Zabili Mikuláš. Ty pičo, tady odsuť. Ale já cest okno, no. Vypadá to jako osa nebo někdo. A to vždy tvé, Twitch, že? Twitchku mají, tady je dron. Poslali tam Twitch drona. Je tam osa. Jo. Tady, přímo. Teď bude po mně pálit, tvoje bezka. Srině, no tam... Máme je na spotu, jo, bakna. A piče. Do prdele. Myslím, že ta osa skurvená, ale... Jebana.
To víno. To věděl, ty jsi mrtvý, vole. Dave, ne! To fakt, ty vole, jenom ta hra tak prcá! Na pingu. Ty vole, co je, vole? Vodka. On je na spotu už. Ta Twitchka už je na druhém. Aha. Pinguju, osa. Tam no, tady někde. Zmrdě, vole, jsem tě zabil. Ta osa je strašná mrtka, ale... Ne to sere. Je to hra. No a Mikuláš hraje píču, protože ztratil ten plášť. Toko. A Mikuláš má aspoň jeden kill. Já nevím, co chci, ty vole. Rozdíl od káči třeba, že? Ty svině, já mám asi. Ale nemáš kill. Já hraju pro tým, pro tým. No, skálo, že no, tak reinforcuj, kurva. Já jdu proti! Really? Are you sure about it? Secure the bombs. Yeah. To je nejlepší, když to řekne v češtině a Dave na to zareaguje v angličtině. Yeah. No, kdokoliv, jakýmkoliv jazyce by mi cokoliv řekl, bych mu řekl přesně tohle na to, tyhle, protože je to tak univerzální věta. Vodíčky. Jde. Vodíčky. Vodíčky, co je? Bro. On po mně střílí, ten člověk. Ty dron? Už ne. 5 seconds left. Be advised, a bomb location has been compromised. Bomb located by Op 4. Že ty žiješ, vole? Já nemám bez... No, do piči. Už jdou? Jo, to jsem sal... Ty vole, ty vole. Víš, jo, teď jsem se lekl od tebe, jak svině. Já jsem to osm nezabil, pičo. Já taky ne, vole. Ježiši, schody, schody. Už jsou tady. Schody, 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 jaký ty? Garáž, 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 garáž. Je v garáži. Drž hubu. Ty vole, dva tam jsou. Píče. Já teď otevřu ruky, možná se za mnou zadělej. Ty? Tyhle schody, to jsou na píče. Jdou dva z garáže. Byla tam osa, jo, Davey, byla tam osa. Za stenou, tak se. Záda! Pěkně už je. Dva máš pod na tý garáže na prostinu. To je hrozně těžké. To fakt, ty vole. Co? Ten na gameplay taky nepochopím, vole. Kurva, do piče. Prdele. Doká na pingu dvojka. Pěkně, děkuji. Jde dovnitř, jde dovnitř, jde dovnitř. Jde dovnitř hubu, kurva. To mě poser, vole! Kurva, jsi prděl, vole! Posraným, vole! Ty zváněním, vole! Jebat, vole. Je tohle hra... To je kurva píču, no? Zmrdí, vím, kdy to mají dát, vole, fakt. No jsem na to srát a prostě střílet, piča, to ser. Proč na tom je defaultně laser, ty vole?
Vydal mě laser. Čudí tu prdele. Sračku. Myslím, že jsou dole. Jo, jsou. Kafval, nevím do píči, proč se nedokážu spotnout, ty vole. Kava. Legion. Do píče, nesmí, že o mě vědí, vždycky o mě vědí. 5 seconds before insertion. Ale píčovina. Já na to koukala, no. Rozmrdal pětina, že? No tak jako to bych určitě rozmrdal pětina, že? No já si to je píčovina. Cože? Garáže? Je tady Dave. Okay. Mám 7 hápek. Drž píču, vole! Tady někdo, tady u mě. Jich tu víc. Je vůbec někdo na spotu? Jeden šel dolů ke schodům, druhý nevím kde je. Trap tam trapy, jo? Oh, fuck. Před chvíli jsi to říkala? Já jsem místnul dole, víš? On to byla ještě jedna. No jasně, na druhý. Aha. Vypně ty zmrde, vole! Jako vážně. Ty jsi jen rozčílím, a to fakt seru už. Debilní hra. Kamera je tady. Do piči! Schody! Pěkně! Ty vole, půjde tě zvednout? No to je tam v pohodě, to je tam Nejlepšie. Thanks. Ty pičo, ty vole! Heavy mělo. Legion byl úplně dole, jako teda... Jo, je tady, jakože po patroní šele. Slyším ho, tady. Piču, vole, mlází ty svoje trapky zmrt. Už tam jde hodit tu, cluster? Tady asi ne, to mají otevřený. Piče. Je pod sebou někde, Davano. Je pode mnou. Ty vole, je. Hodně blízko. Jeden z vrchu a druhý ho nějak vyhnat? Tam točí s tebou. Tam je ze spoda? Tam tady bude. Podle mě ne? S tebou, vole. To se lídá obě strany, tak nebude moc stíhat tolik. Je tam, no? Je tam normálně. Nice, ne. Nice! Ještě jsem ho skinul pingnout. Dobrý. Já mám první kill, jo! Píčo, vole, kokotina skurvená, vole, sprcená, vole. Je to, je to no. A to říkám celou dobu. Čili jsem se sem vracel, tam bylo i na té vodě bylo méně stupňů než tady, kurva. To nebylo. To bylo. To nebylo. Slyšel to bylo? Tleskání. Debil. A jenom trošku. Ale to je zase neupadla někde. Legion. Já mám pocit, že jsem slyšel Goya. Kapkan. To myslím, že byla Tav? Ne, to byl, ne, echo, to byl echo. Echo. Jsi to skurvenej kapkan, vole. Vole, debil. Melusi. Legion, Melusi a jako.
Řekněte, kdybyste jim chtěli zavolat, jo. Jasně bylo, že tam je čurák. Otevíral ty dýdel. Ne. Tam je nic otevřenýho. To jsem já udělala. Ale to bylo pode mnou někde. To jsem nebyl já. Musíte někoho zabít, ať můžu vzít kamery. Můžu vzít kamery. Čurák! Nice. No tak musíš jít se mnou, ale já nevím, jestli tam dostat. Tady je to rozdělaný, tady je to rozdělaný. Aha, tak to je ono, to je ono. Jo, je tam, do píče, jako tam je. Volám mu. Bacha, tě neoběhne dozad, jo? Lídám záda. OK. Na mě je vidět to. Jo, je tam bacha, do píče, ty vole, teď jsem to tlačítko zmáčknul! Kurva! Mám ho. Mrdám, vole. Furt skurvy pasti všude, vole. Beru jim kamery. Čemu trvá dvě vteřiny, než zmášne tlačítko, vole, na trigger, vole. No, on nezmášne trigger, kurva, ani vyjadřovat se, vole, z toho do piče, vole. Jebat, prcat, píchat, šukat, vole. Tam nikdo není. Jo, je tady, tady je, pod stolem, schovaná. Velké schovaná pod stolem. Tady furt je. Nice. Volám poslednímu. Na tom mrdám, vole, jasně. Když mě pustí tu do prdele, je za stolem, za Bčkem, on ten kokot nepinguje. Tady je. Přesně, úplně přesně. Jo? Jo, přesně. Teď šel pryč, šel pryč. Nice. Já jsem furt nevěděla přes ty stoly, víš, že se to prostě. Pěkně ty, Káťo, pěkně, vole. Ty jsi ne, mě, zase mě, utočím. Vyndala, a je, zase utočím, shit. On se mi vyndal a já jsem na něho namířal, já jsem piu, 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 piu. Kdyby se nevyndaval, tak by třeba tak, tak by byl zandanej. Je on. Kokotko. Kokotko. Ty jsi kokotko. Skokotka! Blablabla. Ne, prostě ne, dej vtichy kokotko. Já jsem pičotko. Jo, no. Jo, pičotko. Jakýto, jakýto. Pičot. Najednou nepíšeš, co ty smrde, skurvenej. Diskýto. Where's your mom? Wow. Aha, vole. Dajne mam. Ma. Jsou archivy? Diskýto to. Jo. Kavíra. Kafíra. Dopí. Vole. Klikšnotej na drona, běžej nahoru všichni. Dva. A spam píky, jasně. Spunky píky. Tady je. Blížem. Jo, si. Zmrde. Tady je Legion. Ty vole, to běželi všichni nahoru? Vypadá to tak. Zůstal někdo na spotu? Ježiš, já mám tohle kokota. Proč já mám, vole, defuser? Legion zase běží nahoru. Je tady někdo. Tady je tady, vyhal do kole. Tak tady je, jo, je tam. Je ho tam. Kalinka, kalinka, kalinka moja. Kdybych umřel, no. Tak se omlouvám. Ty vole, kde je Kalin? OK. Kalin už je mrtvá. Zmrel. Já mám pocit, že je pode mnou. Zmrt. Jo, Legion je 100% pode mnou. Někoho jsem nastřílel, nevím koho. Víš, kde je?
Na pingu tam je někde. Ale od Luka. Tady byl. No. Oh, OK. Ty pičo. Píči, pode mnou dolský. Volám jim. OK. Piča, vole. Jo, je pode mnou. Někdo bude tady, Dave. Blížený u mě? Ne, ten je dál, ten je blíž. Tam někdo je. Tady někdo blíž. Tam někdo je, v tom bejtahu možná. Jo, určitě. Jo, tam byl, no. Jo, byl to blížený. Nice. Ují, kaf nahoře! Bacha nahoře! Ne, to ne, to ne, to ne! Je ne, Lucha? Kafka ještě ne. Kurva, kdo tady? Volám jí, jo? Chceš telefon? Tady někdo u mě. Já si vezmu tady ten. OK. Tady. Píčo, vole. Beru si kamery, jestli to stihnu. Mám je. Mám kamery. Záda, dostávám! Kafka na mě podřezává. Do píči. Odkud? Do píči, já jsem kokot. Já jsem na spotu. Jej, promiň. Já jsem čurák. Plenti, já jsem seš sám, jde na tebe. To piče, vole. Ty vole, ale já jsem idiot, ty vole. Docela jsme to hezky otočili na tu, ty vole. Já se nechám, vole, já se nechám zabít, ty vole, od tý píče tupí, ty vole. Ty jsi zabil o mě? Ne, on do tebe střelil. Já jsem přetěl, ale... Ne, já jsem se zabil o Thorn. No však zabil jsi o mě, že jsi do mě střílel. Ne, Thorn! Thorn! Jo, takhle. Jo, okej. Okay. Nerozuměl jsem, promiň. Jo, to je ti podobný. Ty buzínko. No, tak jsme se snažili, ale mě to nedopadlo. Jo. Co se dá dělat, no? Co? Jo, když jsem říkal, že tak večer švítí, že půjdu. Proč? To se chce sprchnout potom znova, nebo něco je mi to jedno, ale chci se sprchnout teď. Je tam Káťa ještě? Někde tady je. Proč? Protože. Aha. Káťo, jsi tady? Dobře. Pičovo, tady je horko. Co je ty buzno? Ty buzno! Tvoje horko. Já. Vím já. Je jak ty, nic neřekne se brzer do piči. Kocka, má tady ocas. What's up, kocíska? Kocíska, ojojojo, kocíska, kocíska. To je úplně tupá. Zraněná. No, úplně tupá. Ne. Ne. Já bych si dal něco dobrýho, nevím co. Asi už vím. Co? Jo. A ona je úplně blbá. Už vám Káťa říkala, jak máme úplně blbou kočku. Ne, neříkala, ale říkala, jak blbej seš ty. Nemusela. Jo. Je hrušky, že bych se dal hrušky.
Mám tu kompotované hrušky. Asi si dám kompotované hrušky. Co myslíte, budou dobré ty kompotované hrušky? Je ve slově hrušky něco jako skrytýho? Já nevím. Třeba to, že jsi píča? No tak teď jsme to odhalili. Píča, hele, mám tady dry roasted peanuts. Já mám tady chunky peanut butter a crackers. All together. Should be nice. Peanuts. French vanilla cappuccino instant powder. No to, to bych si nedal, když nemusím. Co se to tady děje? Co se to děje? Chili lime hot sauce, no to si nech, ty kokotko. To kdo by to žral? Peanuts. Peanuts. Penis. Nis pí, check out, penis, jo penis, tak co je, kurva vole? No vy jedete do píče. Ty jedeš do píče? Já na ně seru. Já chudobin žije, vole. Co? Že na ně seru, na ně budu na ně čekat týden, ty vole. Co byš se to hrát, musíš vždy. No, ne, až to no. Hoďku. A víš, co je myslet, ty čuráku? Píče, jste se tady bavili, vole, o tom, že vyjedete domů jistokou, ne? No, ve tři čtvrtě na tři. Ve pojedem a vrátíme se, já nevím. Vole, když už posloucháš a domýšlíš si, jak ženská, ty to vole, tak aspoň poslouchej pořádně, vole. Ježišmarja, drž už hubu. Drž hubu, kurva, vole, co si myslíš, že seš, vole, takovej, vole. Čulínek. Jo. Kde děkuju. Dejme přepomenutí ústí, jo? Jen tak mimochodem. Luke, mně se víc než ústí líbí to druhý video, jakože tvojí reakci na ústí. Ty tam prostě, jestli teď stípneme, mě je to úplně jak to prostě. To zase ani nepamatuju. Jsi taková buzna. Já taky ne, ale slyšela jsem to. Zbuzněná, vole. Buzna zbuzněná, vole. Je mi horko. A ty tam nemáš klimu? Ano. Tak nikak, já si zapne Steam. No tak. Kráči, máš zapnutý Steam. L, R, ne, nemám. No tak to bys měla, ale. Děláš, ve. O. Prko. Já si ho potom zapnu. Brčko. No jen aby. Prčíčko. Očíčko. Need to use your drone to locate a bomb. Ne, když tak hry, to asi bych hodně chvíli. Mrkvičko, mrkve, zmrkvená. Já bych taky potal. Já mám dva, to asi můžu. Já se koupím ty točený brambory, Dave. Já si dám hrušky kompotovaný. To tam nemají, ale... Ale já je mám. Teď tady. Ale to tam nemají, mají točený. Ježiši, a Čínu. Počkej, to bychom si ale mohli koupit. Hej! Na večku. Čínu? Si, jako, tam, jako, tam jako v Praze. Alpa Čínu. Nevidíš to na náměstí? Oni si taky domají? No, vždycky tam je stánek s těma čínskýma nudlema a bejvali. Myslel, že bychom se cestu zpátky třeba stavili na Barrandově. Proč na Barrandově? No na Čínu, ne? No nepojedu na Barrandov kvůli Číně. Proč? Jedeme stejně kolem. Doběhá. To je ale zmrtka. Mrtka skrtka. Co to bylo za zvuk? Tak já se zase rozběhnu. To bylo... Aaaaaa! Ta postava, když ty byla. Oh shit. Se mi to nějak přikoukává, ty vole. Mně ne. Drone ready. Dojde. Papá, někdo je dole. Dejve, všichni jsou mrtví. Ty vole. Dejve. Nemohla trefit do hlavy. Ela byla doma. The diffuser is no longer in your possession.
skenuju. I ty druhý rovnou. Na pingu. Jäger. Smrtko, vole, přikrčená. Valkyrie je tady na pingu. Tady někde. Čupka, já zahlídla, jak tam plaví se víně, skurvená. Já jsem si myslel, byl asi tak o tisícinu vteřiny rychlejší. Ty vole. Jsem chtěl, jsem dal aspoň střelit do nohy a vyplašit jí. Čupka, skurvená. Ani jak jsi na mě lehla, ne? Jsi na mě lehla. Který hajzl mi, to je píčus. Hej. Hej. Já mu ban na život, to chci vzal toho. Kaprále. Je fakt zmrtvol. Div Max? Ty kaprálku jeden debilní, to než ban na život. Squeaks? Mama. Mia. Ona po mně víte, tyka. Pičo, skurvený skinny, vole, spíčený, vole, ještě ani dron to nemůžu spotnout, ty vole. Já to prcám, ty vole, fakt. Kurva! Je ve to jsme měl. Oj. Fakt musí natahovat? Já nevidím toho pulze. Já jo, dostal. Jo, oni zbývají dva. Ty vole, já přebím zásoba, v který mám ještě náboje, ty vole. Ale musím nabít táhlo, ty vole. Natáhnout teda, ty vole. To jí jako dalo smysl, no. Pusty u mě. A ty už ne? Jo, aha, mě teď už... Mě... Ty vole, jestli si mám... Já jsem střílel, takže jasně. No. Takže já jsem neměl náboje. Tak to dává smysl. Ty čuráku! Vole. Mimo spot, tady někde? U mě. Můžete pletit. Mám ho. Já za to nevím. Nemůžem, když máš ten, vole. Co? Ty píča, drží hubu, vole, koko. Co to je soud, ty vole? Pičovina. Já chtěl napsat site. Předpokládám. Aha. Napsal teda pěkný kretenc. A piče se to dosadou. Napsal to dobře. Je. To je pičus. Můžu mu dát hlavu? Jo, čurák. Ty dal jednu hru, vole, z deseti, určitě má 4 kily, jinak projíždí úplně totálně, vole, ale bude hrozně chytrý. Secure the bombs. Má laser, ty vole. Ty vole! Je to Jäger? Ne. Jo,
Já mu ustřelím palici jednou jedinkrát, mi skoro konec běž kolem hlavy. On fakt zničil ty... Co? Zničil ty vesty. Dostal ode mě. Já jako vestu mám, že, ale to je prostě popolo. 10 super, vole, čurák dementní. Tady máte drona. Tady máte drona. Píču, skurvenej dementní. Piči. A tady vyndají, jo. A to je vlastně asi jedno, že? Klidně to prohrajete, já chci další kolo zabít. No zvlášť to už jako, když to prohrajeme, tak jsme stejně v piči. Ty pičo. Chápeš to, ten úhel. Prdě, já jsem se ho lekla, jak se tam vůbec ne, ani se neměl šanci ho zahlídnout, jsem neměl šanci ani zahlídnout, tyva, jak mě můžu tam prostě takhle vidět, vole. Proletě, jako chápeš to? Chápeš to? Mrděje, mrděje ti hlavu. A nejlepší je, že on skrýval, teď ty kouky ty... svítají těsně kolem hlavy a já ho tam furt nevidím. Prostě. Jak ty můžeš, jak tebe on může vidět? Na celou, když ty jeho ne, nechám. Celou hlavu. Kurva, budete držet hubu už do píče, ty vole! No? Stejně chceme chcípnout, vole, to je 2-0, vole. Ježiš, tak něco řeknu a nerozptilujte. Pičo, melete, melete, melete! Jo, vole! No. A ty běhaj smutně vzmítem dole, vole. Já nevím, vole, tuhle hru nějak neprožívám, sorry, vole, ale máme se dementa v týmu. No, já jsem chtěl aspoň 3 zabít. Drž. Hruštičky. Secure the area. Keep the bombs protected. Dej mi vestu, protože on to jinak usmítí, ne? Ustřelil bych mu palici, jestli to udělá znova. No však já chci, vole, ale... No ty už nemůžeš. Já chci, i kdyby to neudělal znova, já nemám to. No ale kde je, vole, ten zmrt? Běžel do píče, že jo? Tady je vedle mě. Ne, on běžel nahoru. Napravo? Kurák. Ela, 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 ela. Aha. Zmrt skurvenej, vole. Ještě někde nějakej, vole. Ještě tady Rainbow. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. They might start worrying about grenades now. Oi! Ten zmrdanej, vole, s tou elou, fakt. Hlavně, že s tím zdechnu. To je drona na bomb. Tady jeden. Jo, pojď, pojď. Cože, ono to nezabilo? Jak?
A jak tu že nemám ani assist? Opiče, pálí po mně tady. Tady je nok. Tady odsuď. My jsme zase jenom dva, to je super. No to lívnou ten zmrt. A seru na ten defuser, jde spíš po vás než po defuseru. Jebat, tady je další kokot a ber si defuser, má ho. Kurvená osa. Fakt! Mission failed. All friendlies have been neutralized. Hlavně, že si to líbnu, tohle kurát. Jo, ty dva jsou noví, co jim to přidalo, no jo. Pak, jo. Kláťa, Káti, Káťu. Kláťi, Káťa, Káťu. Káťi, Kláťa, Kláťu. Kláťa, Káti, Káťu. Dej, malé hovna. Občas jo. No, tak kurt. Kakáťa. Kala Káťa. Co tohle utočíme, piče. Myslím, že jsou dole, určitě jsou dole. Piče ne jako my, tady. Your drone has found a bomb. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Changing mags. Ale proč mě tam stejný skoda jsem z něho úplně stýkli? Pěkně! Už. Pulse dead! Nice. Kenny u další stopy. Bandit napinguje nahoře. Myslím, že mám někoho tady. Nebo ne? You located a bomb. Track deployed. Time to tickle. Ježiši. Je naproti u Lukeho jakoby. Tady někde byla. Bacha, je tam otevřený okno. The diffuser has been recovered. Já někoho slyším od sebe zprava. Někdo tam je. Ale ještě ten bandit byl nahoře. A jdu tu. Bandit dropnul, je dead. Tak zbývá ta Mira někde u Lukeho, u tebe, dříve. Byla. Ok, musím jí bejtnout. Tak já plentím, jo? Jo. Bejtnu jí, plentím. Jo. Běží? Tady. Ještě vpřed. Ne, vlevo.
Nastřílená. To prděle. Ty vole, kolik potřebuje? Já jsem ji taky nastřílel. Jo, no. Fakt? Píči, já tu hru fakt mrdám, ty vole. Dobře. Máme to. Fakt tu hru můžu mrdat, ty vole. Je tyhle hry mě úplně nebaví, ty vole, za prvý teammate stojí jako ty vole. Budou tě zabíjet, ty vole, budou to ty prostě tvý vlastní teammate, to je úplně na hovno. A ještě se musíš snažit úplně strašně mě to, já se nechci snažit, aby jsme vyhráli. To si zahrá. Já se nechci snažit, aby jsme vyhráli. Týpnem nebo ne, prostě. Snažit. Ty prostě střílet a vyhrávat. To je tak jednoduchý. To mi dejve, budeme ještě hrát? Jednu. OK, tak když tak zapíne, já jsem hned. Už to zapnul. Co? Kdo? Co? Dřív, jo? Tak to má smůlu. A ne, nepůjdeme na tu pouť? Tak jako, ale tak jako to měl říct dřív, že jo? Tak on to asi neví, nejde. No tak já vím, ale tak... No dobře, ale tak jako taky jsme měli nějaký plány, no já nevím, no. Jestli měl mět, vole, ve 4 nějaký vyšetření a oni mu ho teď zrušej, tak to taky nemohl vědět, vole. No dobře, no ale tak jako... Hello? Oh, hi! Shut the fuck up, mate! Oh, really? Are you really so toxic? Honestly, the game didn't even begin! Proč se načítám za? To je dobře, ne, že se načítáš. Držte hubu. Říkáš sama sobě. Jo, protože jinak se začnou psát všichni ostatní. Píč. A dostanu tě. Yeah, boys. No. Dostaň bídu. No, víš o tom ale, Káťo, že ty máš SSDčko? Tak nějaký bug víte, já jsem připadl. Ne, ten si má na hardisku. Ježiš, já jsem tady někde úplně píči. Já jsem tady seknul. Dobrý. Luke, co to... Luke? Já se tam odsud nemůžu dostat, já jsem se tam... Jak? Vůbec nevím. Kaťu, už mi to potom prosím. Co? Co jo, meleš. Zachraňte Luke Mudro... Hej, to půjde, to půjde! Už. Oh, jo! Chceš všechno tady, ve, chápeš to? A jeď, a dělej, máš na to asi. To musím uložit. Jsi svině. Jo. Kurva. To musím, dvoukrát. Já jsem vůbec nevěděl, jak jsi tam odstnul. Kde tam kreten, vole, když to pěkně. Já dneska jenom padám s tím dronem někde. Co tu stopy? Nevidím stopy. To znamená, že tady nemůže být ta kafka, jo? Nebo minimálně třeba Blake aj tady na stíně hozenej, že? Když půjdeš odsud, tak uvidíš stopy, Valk. Kde? Ode mě, dolů. Ježiši. Dobrý jde ekodron, tady v těch místech. Ne? Ne, dolů, Káťo, s hečkou, hečko. Počkej. Jsem naskinovaná, má tady další kameru. Kurva, neserte mě. Já tam vidím stopy, jo. Nice. To byla kafka? Nice! Yeah, baby! O, já nevím, já jsem viděl něco malého černého. Kafka je v píči. Nečum na mě, ty kufo. Na mě čumí, dej vidět. Je tohle náš nebo ne? Jo, je. Jo, to je. Hledám tu kameru. Nevidím castle. No někde tam musí být, skenovala mě, když jsem skočila dolů. Tady kde je Luke? Tady někde zhruba mě skenovala. Jo, tak bude tady pod... Asi jo.
A tam jako je potřeba už... A se tam pustí? U mě někdo? To mi asi stálo. Ale hečkou, jo. Hele, skenuju. Kástlu, jo. Tady je Lukejm, to můžeš pustit. Můžeš prostředit hečkou. Jsem naskenovaná zas, kde má to... Aha, ekodron, jasně. A Valk kamera, jasně. Ty pišu, kolik kamer, vole. Do piče. Odkud? Tady. Zleva. Jo, tam byl. Oj, já piče, já jsem dropnul, jsem nechtěl, je na spotu vzadu. Valk vlevo. A je tam i Legion. Tady. Vypadá to na Legion. Ty vole, ne. Friendly last operator standing. Tady mám vlastně těla. Tak jo, drž Fuse. Drž píču. Pravo, až tak co. Kdo to říkal, ty vole, ten kokot, co řval? No ten Ziggy furt, vole, mele píču. Ten píčus, vole, co ty vole, je toxický kokot, vole? Jo, no. Random. OK. Já jdu taky randomně čakala jako vždycky. Ježíši, úplně nahoře. Dropla úplně ze zhora kapka. To pič. Jäger. Znám nelehko. Jäger. To hubňa. Já mu rozumím, Jäger. Já tě mám. To přesně řek, ale. Jäger. Ať to přesně řek, ale ty vole. Jäger, vole. No teď jo? Mu řeknu, ty jsteš Jäger, ty jako to je. To mu řekni, dejme. Jo, no úplně to. Nahoře, proč ten debil, vole, bloudí engineu, ten Ziggy, vole. Protože úplně znám jeho pocity. Ty vole, Dave. Co je, vole? Jsou tady. Yeah. Víš co, vole, já se musím mutnout. Co? Jak? Já jsem vylez po žebříku, ty vole. Má mě kafka. Podřezává. Ty tady nejsi, ty ne? Do píče! Kurva! Je tady. Proč sám to do hlavy, ty vole? Jako fuck. Tak jo. Tam teď budou kroutit půl hodiny jak žížaly, kurva. A ještě má fuse. To je v pichni, vole. To je přesně ono, já prostě nejsem zvyklá na to, že má fuse ho někdo jiný než Luke, jinak jsem z toho nervózní. A ani tím neumí střílet, ty vole. To teda, jako to bylo fakt trapný. Pěkný. Pěkný. Ej, ty vole, já ho tam ani neviděla z jeho pohledu. Co to já bylo? Jo. Jo? Ono dobře, půlku těla. Je mankatej jako to. Já vůbec. Má dobrý úhel. Čeká tam, až přijdeš nahoru, no. Ježiši! Musím ale vzapnout, když na něho kouká kamera. Defaultní celou dobu. Dok. Jasně, mají doka.
To jsme si taky všimli, Dave. Luke? Majdoka. Majdoka, vpravo. A za tebou. Aj. Kdyby mu tam teďkon vlez a nechal se healnout, to by bylo ultra vtipný, ty vole. Víš, jako by prostě vlez do cesty, ty vole, tím Stimpacku a... Pěkný? Oj. Ale pěkný, ty vole, moc nice, pěkný. Ryman. Proč to píšeš sobě? Ho? To nebyl Luke? To je debil, vole. To byl ten Halcyon? Neříkala jsem před minutou, že jsem nervózní, když má v Fuse ho někdo jiný než Luke, proto jsem vstýpla. Aha. Takhle ty mě posloucháš, ty čupko? Takhle ty mě posloucháš, ty čupko? Drž hubu, ty vole, kdo tě má poslouchat, když furt dokola celý den jenom meleš a meleš a meleš? Já si dokáže drž hubu. Okay. Já jsem myslel Dave, ale to nevadí. Jo, no, proto... Big Mac. Big Mac. Ale vidíš, jak to přiznala sama u sebe? Já bych si dala Big Mac. Vem si dokát držubu ne, a Káťa hnedka, vole, lup. Já chci Big Maca. A aspoň dva Big Big Maci. Dave, koupíš mi tu s tou Big Maca? Tak počkej, tak chceme Big Maca nebo tu čínu? No, já nevím. Já vím, ty jsi ženská, ty nevíš. Ty vole, držu, Dave, já tady jsem jediná v domácnosti, jediná, kdo by myslí, co píšu. A už mě to upřímně nebaví. Ty vole, to je tvoje práce, kurva, ne? Ta práce, držu, vole. Já bych ráda šla do práce, třeba ty blbečku. Aby tou mojí... To víš, že jo, aby si potom ani nemusela vařit. To pak jsem nikdy nevařila, když jsem chodila do práce. Jsem vařila vždycky, když... 5 seconds. Tady to není Rainforce, no, máme jednu Rainforce, takže no, asi nepomíníš to. To stihnu. Pohoda. Piče, už to je Rainforce. Tak to jsem vajzl. Já bych asi měla jít zpátky na spot, to. Proč Melusy a Frosta běhají někde? Ze stejného důvodu, co Azami? Rozbiju ti krabice, Luke. Podívej. Teď se zahrá krabicový piškvorky. Chceš healnout? Chceš střelit do prdele? Ne. Je. Bachanila po nás. To byl nějaký dron teda tady. Já slyším ho. Já jsem se do toho drona netrfila, držku. A šel tady zprava, jako kdyby, jo, tento. Je, yeah. Někdo tam střílí. Ježiš, ty vole, ta melu... Někoho jsem tam nastřílel. Hibána tam byla. A do piče, do keby. Další vpravo. Ne, já jsem se do ní netrefila. Zima. To fakt? Dejde, já jsem tady sam... Nade mnou. Tamhle je... Nevím, co to za zmaga. Jo. Jde v té chodbě. Určitě na tebou. Jede dron. Slyším tady někoho. Tady někdo? Sledž nebo někdo? Jo. Byl na pingu. Tady nade mnou, Dave. Já mám pocit, že ho mám v zádech. Jo, jednoho jo a druhýho mám já tady. OK. Ne, tady je u mě. Jeden ale. Mám ho. Takže to Káti zůstává ten sledge, co tam byl. Jo, no. Dave. Je u mě, u mě, u mě! Ne. Počkej se na ně. Já nemyslím. Počkej se na ně.
Pěkný. Čurák! Vyčasl se ho lepo. My je vždycky tak stýlej a já si říkám, víš, že tam stojím nebo ne? Mě by zajímalo, jak se mi ta píčovina jako přilepila, nebo jak se mi tam zatavila, když tam proskočili a bez toho, aniž by to ničili. Ne, a určitě to nezničil tím kladivem třeba? Neslyšela jsem to, ty jsi to slyšela? Já jsem byla na schodech vedle a slyšela jsem někoho nad sebou, takže jako, já jsem moc nevnímala. Tak... Hej, já jsem tam healnula tu Melusy a oni ji akorát zvona zabili. Mě z toho bylo úplně smutno. Stejně tě bylo, když jsi viděla sebevražetný koťátko. Ty vole! Fuj, to byl tak hnusný pocit, vole. Hečka je tady, Dave. Jestli máš něco rychlý. Jo, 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 okay. 10 seconds left. A kde je Dave? Dole. Dole? Jo. Možná na schodech spodních. Jo, jo. Už není. Okay. Aha, máme defuser. Ty vole, líp, vole, ty kamery hodit nemoh. Je schody nahoru? Tady. Jo, tady je. Do keby. Jo. A už se někdo hýluje. Ježiště. Tady je to otevřené. Já bych tam za ním šel, tam jestli tam je ta... Já nemám hápka, já jsem musím healnout. A healte? Jo! Je ona mě dala... Že ona mě dala fakt jako na jednu, vole, ty zaš prdel. Jako s broknou, to zaš prdel, takovou... No jo, ne, to není brokna, to je klikačka. Aha, to je super. Ty vole! Už jsem se úplně překvapila, že tam byl. Jsem to pingoval, ne? No, jsem to právě zkusila jen tak prostě. Že tam někde kolem byl ping. Nevím, jak jste se chtěl jít ve 3/4 sprchovat, už je 3/4. Jdu se sprchovat. Není, je 40. No ty vole. No ty vole. To je jedno kolo. Tohle je blbej spot. To teda. Vezme někdo Azami nebo Melusy? Nemám ani jedno. Aha. No taky ne. Je mi líp. Líte ti? Ty zrovna po nás dvou, ty vole, který si tyhle nový postavy nekupujeme, chceš, aby jsme si to vzali, víš? Jup, baby. Tak to povedlo, baby. Tak to se nějaká povedlo, no, to se povedlo, vole, to se povedlo. Dobře, no. Jdi na hečku, Dave. Já ti na to seru. Ty
Tady. Tady. Tady ještě někde nějakej čurěň. Tady je. Čurá. Bravo, bravo, bravissimo. Op 4 has located a bomb. Už jdou na lanu, asi nahoru. Je vole skurvená doka. Dave, ale já zadělávám spot, jo. Otevřeno tak tady? Mi to pak když tak rozbije. Jo. Kde to otevřeli smrky? Vlevo, jo? Jo, tadyhle. To teď nejdu. Piče. Jebána? Tak jebí, mám defuser, mám defuser, mám defuser. Jo, já to zvládla! Ty piče. Tohle tady, jo? Já mám defuser. A jsou kolem. Jo, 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 a někdo si dobývá to. Ještě. Ty piče. Bacha tady taky. Já jenom Dave, ale oni jdou spíš tak nějak po nás teď, víš? Já chápu, ale... Jo, ale já mu musím říct, kde je, vole. Ty tady po mně, vole, pomete, vole. Odkud ho zabil ten druhý? Do píče. Doka má kamery. Bacha tady byl. Ty vole, hybá na mě zabil. No, oni jdou po nás, do pí. Luke, vidí tě. Vidí mě? Už ne. Tady přímo naproti tobě je jakoby ta... na zdi, tam je taková ta... ona ví, že tam jsi. Už tak zdrhni pryč. Úplně... Ty vole, chápeš to? To bylo. Jo, tam odtaď bude jeden. Zdrhni a tyhle ten pak. Tady je jeden a v kuchyni je druhý. Jebat. Už nemám kameru. Jsou tam oba. Tady je jeden. Druhý nevím kam šel. Možná to obíhá zvenku. Máš ho na schodech. Nice! Druhý to možná obíhal zvenku. A zbytek mě nezajímají, to prdele, ty nestíhá. Běžel dolů. Aha, tak dělá. Fíha, ty vole. Vypustili jsme Daveu v prd. Woo! A stejně se vyhrála. Tak jo, tak já jdu do spršky, akorát 3/4, úplně přesně takhle jsem si to představoval, jsem prostě dobrý, že si dokážu takhle přesně načasovat čas. Skvělý! Že jo, že je to skvělý, když to říkám celou já jdu dní. Zabalit odci ty věci, nenapadá ti ne, něco. Ne, budeš si dělat, co chceš ten internet? No ten mám napsaný. No, tak já to jdu balit, Luke, tak když tak večer se tady bude. Papa. Tak zatím...